Сма. Да за телефон ваш. А чека, не. А. Ти. Ну как хую. Пиачки. Мало им було. Слабо. Антетрия, кадика. Kam mi metut kama? Nikola kaj potrela Nikola, bore. Okala. Okala, okala, je. Okava. Okava. Ty jsi se dělat na má. Janču, ty půjdeš zpátky z sousedí, bude, ty nemůžeš sedět. Nebude koleno fakt, ale... Ještě raz, ještě raz okava. Ty okala, bore. A ty zpívala okala, či co to bylo? Andre, ty šeš, Andre, Andre, ty jdeš u kariáka. Andre, ty jdeš u kariáka. Okami me tu keme dal. Na zdraví, Ančo. Na zdraví. Ta na, daj se. Já nechcu. Když se s námi dělá, vidíš? On zašpí. Kávo. Andre, ty jdeš u kariáka. O čaží petu kepe. Počkej, nemůžu bylo muž, jsem chytlo. Přestávka. Dajte si přestávku. O čaží petu kepe na. Dost přestávku si dajte. A dali? Nevím. Počkej, to je zítra. Neznám. To bude až jutre. Ten kilometr bude až jutre, jo? Je to zpívám. Ta co ta škytávka mi bala? Ta co mori? Dík. Jdeváme! Oj, malý manáka, mé! Kča je! Ty vole! Tu jí nikomu! Jdeváme! Oj, malý manáka, mé! Češ, palouce? Kča je! Jdej tu kama! Andro mu nič? Nič. Ande ti jaka dika. O kambi mi manke pende. Ja, pebel. Co to pebel? A ne, tam za pesnička malo to je tak pende. A vypij to svetlo. Jo, more. Ta nevidno, vás nevidno, vecka. To už tak. Aha. To je zoč. Zoč. Tak to patrí na vás teraz. Tak to patrí teraz. A vypij to svetlo, more. Та не буде вас видно, море. Та випі. Шкітавку. Дик, уж сма. Не видно ніч. Що? То що, а ті море? То хто? Грудко. Пана пека.